Holky a pánové, vítejte u dnešního videa, můj jméno je Tonky z AKT a dneska tu máme další ze série Granny Chatted vo mody. Tohle mod se jmenuje Among Us, vykačovaňová, dejte odběr, dáme si play a dáme si mega timelapse, dáme si play divácímu praktice, všechno znáte, můžu mluvit a dáme si mega timelapse, tak na 2 minuty až 3 minuty a všechno znáte. Among Us, to je krásný nedavitelný mod. Krásná textura, celkově ten baráček je krásnou stylu, všechno je v pohodě, všechno je krásnou stylu, co je ta část, moment, ta část se říkej, cokoliv. On tu není, nevadí psát, tak to video si užijte, můj kanál znáte, moment si, tu nefunguje, oh my god, to je krásná nedavitelný mod, to je krásná textura, wow páni, krásná textura, všechno znáte. Krásná sprcha, konečně poprvé mého kanálu Tonky Zák, kde se jmenuje Telemod a je tu konečně nová sprcha, konečně to modová sprcha, není hnusná, je pěknou stylu, je tu resume má jménu, všechno znáte, záchod špinavý, je modrý, cože, záchod je modrý, pane boži, ten hnusná textura záchoda, OK, to je Among Us, další okno, jako Among Us, pane bože, můj preskum má naši část té mapy, a to bude tato část knihovna, potom nějaká jídelna, nějaká ta kuchyň a další lokace, ložnice, půda, všechno znáte. Wow páni, to jsou modrá bodnice, brokovnice, wow páni, to je krásná místnost, oh my god, wow páni, to je krásná místnost. Je to my man resume, konečně testu telemod, resume Among Us, wow paní krásná textura, co je, to kej, je to kej, není tu ten hand wheel, pane bože, krásná nedavně telemod, wow paní. Krásná postel, wow páni, krásná postel, nůžky se použijí, pane bože, wow páni, krásná textura, to je původní nábytek, OK, televize původní, dnes je krásnou stylu, moment,
Pane boji, ten nuso, táte, hnustý, oh my god, si, dva, jedna, kej, tukej, prosím, je tukej, si, dva, jedna, teď, je tukej, máme kej, dobrá zpráva, vynikající, ta krásná textura, jako Among Us, jako ta textura ze série Among Us, tam dáčil Asimister, i taky Ment, i taky Marvex, wow, páni, to je Among Us textura, wow, páni. Pěkně preskoumá poslední část mapy a to je půda. Wow, paní, to je půda, moment se té části, je to kej. Je to helikopter kej, co nepoužije, pane bože, to novější mod, je to novější mod. Lampa je modrá, lampa je pohodě, stůl je pohodě, židle jsou pohodě, krásnou stylu, wow, paní. Tahle píčko je na nosnou stylu, pane bože, co to je za píčovinu, jasně, nějaké krabice, nosnou stylu, mě preskoumá z té části mapy a to bude ta lokace, to je půda, jasně, všechno známe, bohatkej. Není tu bohatkej, navrchu je bohatkej, jasně, to preskoumáme. Na panové, za mě to krásnou stylu a za mě to nejkrásnější mod, ten dáčím a testuju právě dneska. Dneska je pátek, to právě dneska, já vám to mohu nazít a to si vypsal, tomu mě to dáme, yes baby, zepřík, že pohodě, wow páni, krásná textura, je to krásná textura. Ta lokace tu není, velký problém, těžký jak, tak to rychlost vidíte, ať mě sledujete a bude se u dalších ze série Granny modu, si že preskumal, si že ho testoval, dáme to levivé, dáme si moje jméno, dáme na nějak, že nám pohodí tu Among Us, Chapter Rojka, wow páni, krásná textura, krásný barák, je tu Grandpa, je tu Granny, že nám pohodí. Dáme to, je to Among Us, jde sami, Among Us, Granny Chapter 2, dáme tohle, jasně, výborný, dáme si tohle, stát tu hru, a uvidíme se u dalších ze série Granny Modu, tak zatím, a čau čau.